Už jsme zmínili, že ve fuze téma prochází všemi hlasy. A co to znamená? Když to téma nejprve zazní v sopránu, potom v altu, tak když zazní v altu, tak soprán mlčí? Nikoliv. Zde se vlastně vytváří nová hudba. Říká se tomu protivěta. A ta protivěta má vlastně nějak doplňovat to téma, ale takovým způsobem, aby to téma neustále zaznívalo v posluchači v hlavě v popředí. No a tak toto pokračuje dále. Když máte čtyřhlasovou fugu a zrovna téma prochází v basu, tak v těch zbylých 3 hlasech opět jsou nějaké protivěty. Ale často se stává to, protože lidské ucho dokáže poslouchat pouze 3 hlasy najednou, ty další už moc nevnímá, tak skladatelé dávají pauzy těm hlasům na určitých místech. Často je to předtím, než mají nastoupit ta témata v těch konkrétních hlasech, tak skladatelé dají pauzu, aby vlastně si mohli odpočinout posluchači od toho hudebního toku.